Zdar lidi, vítejte u dnešních bonusových kódů a dneska máme takový netradiční díl, máme tu dva bonusové kódy, jeden se jmenuje Santa Maus a druhý Krampuswagen. Kdo z vás sleduje stránky Dunku, tak už si tohohle jste si mohli všimnout. Jedná se o vánoční akci, kdy si můžete získat nějaký bedínky, co tam jsou, tak žádám, že už to je předzvěst bedínek, co bude na Vánoce, zase budou nějaký bedínky, zase budou nějaký goldy, nějaký tanky, nějaký všechno. A bude se jednat prostě o akci nějakých Němci versus Švédy, něco takového, prostě Santa Maus, jo, Maus, německý tank, tam určitě je Santa, jo. Co je vůbec v Německu, když my máme Ježíška, Rusové mají Dědu Mráze, nějak tak to je, nevím. Pokud to víte, tak to napište do komentářů. Tyhle ty akce si musíte aktivovat, protože buď vyhraje Krampuswagen, nebo vyhraje Santa Maus, takže musíte si vybrat jednu z těchto stran. Získáte tam nějaké zálohy na kredity, nebo zálohy na FreeXP, nebo co to tam bylo, dostanete nějaké čokolády, ale musíte si vybrat jednu stranu, buď toho Mause, anebo si musíte vybrat to, buď Santu, nebo tu stranu si vyberete tak, že prostě zadáte jeden z těch bonusových kódů, to všichni víte, jak se aktivují bonusové kódy, pak musíte zahrát nějaké bitvy na publiku a získáte prostě nějaké věci a pak můžete získat sběratelský tank L60 za Švédy, můžete získat nějaké čokolády a jak říkám, nějaké ty bedinky, pokud ta vaše strana vyhraje. Já upřímně ještě nevím, jak to všechno bude fungovat, protože ty informace, co jsem se přečet na stránkách, byly takový docela nepřímý, takže se můžeme šetřit nebo těšit na tuhle akci. Já jsem se aktivoval toho Santu Mause, přece mám víc německých tanků než těch švédských, takže ožilím ty sušenky nebo co to mají Švédi a radši budu žrát čokoládu samozřejmě. A pak další konec bonusových kódů, jo, finito. Končí nám akce na SU130PM, akce bude fungovat do 12. do půlnoci, dejme tomu, protože žádám, že 13. někdy ve 3 ráno asi nebudete kupovat prémiový tank nebo dojíždět mise, nebo ta mise se budou dojíždět do 10. s čímž jsem vám chtěl něco říct. Jelikož u VGčka funguje takový automatický reportovací systém, takže na můj účet na tancích byl uvalen 3-denní ban, takže ban do konce týhletý akce, do konce týhletý mise, takže já už SU130PM nedostanu, bohužel jsem hrál na dutě, střílel jsem do spojenců, který hrál jak dementi, ale s tím ani se nadělám prostě už teďka, takže bych se asi nad sebou zamyslet, aby příště ban nedostal, anebo abych jim nevysvětloval, jaký život u téhle hry stojí za hovno a aby hrál něco, co bude naplňovat jejich společenské hodnoty. Já, tak by to asi mělo vypadat. Takže za mě tahle ta akce končí, takže mě nezbývá, než vám popřát hodně štěstí do konce akce. Máte ještě dnešek a zítřek, abyste si to vyjezdili, případně nějakou slevu, já bych potřeboval někde sehnat nějakých 470 kč, což teďka, jelikož jsem nachcípaný, tak na plazmu jet nemůžu, takže prostě ryb akce, takže já jsem se rozhodl, že budu streamovat World of Tanks Blitz teďka, takže koho z vás by zajímaly tanky na mobil, tak ty hrát můžu, nebo můžu zahrát lodě, případně můžu zahrát Minecraft, jo, můžu zahrát hromadu her, co byste chtěli vidět na streamu, tak mi napište do komentářů, já si to velice rád přečtu a za mě nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a můžeme se těšit na nějaký akce vánočního stromečku, který by měl přijít už příští týden ve středu. Nějak tak by to mělo být, co jsem slyšel. Prostě příští týden ve středu nebo ve čtvrtek má přijít vánoční stromeček do garáže, takže se můžeme těšit. Snad moje informace jsou od Martyho, takže Bůh ví, ze streamu. Takže se mějte všichni hezky, uvidíme se na streamu nebo případně u nějakého dalšího videjka. Takže čus.